Internetová televize Kroměříž. Jsme opět v kroměřížském hudebním klubu Slady, který má v podtitulu, že je multižánrový. A dnes večer se to jednoznačně potvrdilo. Na Sladech se sešly hned tři kapely, které fanoušky kvalitní tvrdé muziky nenechaly ani na chvíli v klidu. Hned první, Lumírovo Picasso, zaujala jak prvky scénické hudby, tak skvělou vizuální show, tak vzhůru na prkna, která znamenají podsvětí. A na Sladech to dunělo dál. Tahle muzika musela být cítit v samotném pekle a vrývala se do morku kostí. Z Morkovic přilétl na chvostu Satana Hannibal Lecter. Unavení, ale nadšení fanoušci v sobě našli dost sil, aby si nakonec ještě pořádně zaskákali. Na pódium totiž přicválala Nšoči, kapela okolo matadora kroměřížské scény Pavla Knapa. Přehoupli jsme se na začátek května a máme tu další parádní koncert. Vůbec poprvé se v Kroměříži představila pražská alternativní kapela Tata Boys. Apokalyptická vize.
Boys zahráli průřez svou více než 25letou kariérou, za kterou získali 10 výročních cen Akademie populární hudby, neboli Andělů. Každý z koncertů byl nezapomenutelným zážitkem a těšíme se na další, tak nezapomeňte sledovat Facebook a příště naviděnou na Sladech.